Ja, ja. Příští stanice Král Dvůr. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Vážení cestující, tento vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte v označovači nebo si jízdenku zakupte v jízdenkovém automatu. Králův dvůr. Zastávka Neznamení. Příští stanice Králův dvůr Popovice. Zastávka Neznamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace.
Králův dvůr Popovice. Zastávka na znamení. Příští stanice Zdice.
Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace.
stanice Rejkovice. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Thank you.
na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace.
Dálnice Příbram.
vím, že ne. Tak 790, jo? 790, nevím, kolik je, co to mají výhody, já se rozumím. Dobře. Příští stanice Mýlí. Thank you.
Mózek lidstva. Ale spíš to přepínáme z toho GSM-ka, tak dáš tu zkoušku spojení a třeba v průběhu týdne ti to spadne. To zamrzne, víš? Jo, jasně. To bylo Windowsu. To co je ještě na Windowsu? Ty brze. Nebo ne, na Linuxu. Jak to tak nepadá, to je hustý, jo. Něco nám jeho na Linuxu, ale teďka nevím, jestli to bylo tohle. To byl masakr. Má asi 8 minut, nebo kolik říkali. Jak půjdeš zpátky? To už bude kolega s autem. Doufám teda. Má navigaci, kdyby měla trefit, no. Pak ještě jede z Březnice do Mirovic. Tu trať, 10 minut. S66, myslím, to
ten kousek, ale to má 10 minut, co s tím dělat. Chtěj to natočený, tak. No, to musíte počkat dva dny, mohli jste pro nás doblat. No a to už nejsou střední Čechy, ne? No, to oni chtějí jenom střední Čechy. No, tak dobrý otec. Stejně ty děti tomu nebudou rozumět. Chtějí to, mají to. Tak je fakt, že když tam přijde nějaký tačka, že co se v tom vyzná třeba, tak si tam může na kod tratě navolit, no. To bude takový tablet a na tom si vybere tu linku, kterou chce jakoby jet. A... byl vlastně uřízlý čumák 810, že jo? Já vím, já jsem tam byl ze těch mladý. To je dva roky. To je vysko. No, už to asi byla 810. To myslím, že už jo, no. Dva roky jsem to asi čivič. Byl to 810 a to druhý bylo co? To je... bobina. Bobina. Kousíček bobiny, no, jasně. No, je tam ještě autobus a tramvaj. Tramvaj už tam taky byla asi, no. Autobus se dělal... To byl možná dřív než ta tramvaj. No. To tam bylo, to je pravda. Ty budu teďka rekonstruovat. To děti to úplně rozlámali si. To jsou... jste nevěřil, co udělají s volantem za rok. To je jako rálky. Ty kalo se to vydrží 40 let. Je to za rok děti rozlámy. Ale ono taky chodí lidi, to jsou tam tam. Teď se dělalo do Vídně koliště a z toho by měly jako být peníze pro království, no. To se to rozjede postupně. Teď tam byla celkem větší rekonstrukce, dělali jsme tam nějaký mosty a obnovu té zeleně a tak, takže... No, s tím je práce, ty jo. Je, to je hrozný. Spousta časově náročných detailů a v té ploše to není jako moc vidět. No. Tak ho nedělá se to bavit. No, to. Fakt, že po pár letech se to stane prací jako brzy jiná, že jo. Furt je to lepší, než vybalovat někdo zboží. No. Máte zpoždění, to se vám bere v pauzi, že jo? To vám nikdo jedná. Většinou to není tak velký zpoždění, mě by to zasáhlo ty pauzy. No. A když teda už je to, já nevím, je to 20 minut, že jo, a víc, přes 20 a víc, tak se to normálně napíše. To platí ti to jako, že jo. Jasně. No to je tady málo kdy, no málo kdy. Stane se, že nějaká neschopnost nebo něco. Nebo poslední vlaky ještě čekají třeba. Ty čekají vždycky, že jo. Ale jinak... to pojď mám, že čekáme na ty osobáky od Plzně, tam měl ráno 70-80 minut. Na finále přijel do Berona ze 120 minut. Ty krás. To už je slušný. To je to někde, jestli se zastřel
znajomości, ale co? Dzisiaj tyle spełowalnie, zimno, szkodowgady, pantery. Z tym osy to. Příští stanice Ostrov Utochovic. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Už tady asi chcípneme na těch žlutých monstrů. Zlatý kufr spočí. A tak jako pro nás je to lepší, že jo, se říká. A jestli. Komfort určitě větší, jo. A Roman by to tam není. Zastávka na
Vážení cestující, z důvodu výroky na trati tento vlak v příští stanici končí jízdu. Cestující budou dále přepraveni náhradní autobusovou dopravu. Děkujeme za pochopení. Že jsme ve 44 přijíždíme do vlastní, no tak to je 10. Už jak pěkně jmenu, 80 km. Už to otočíme. Říká zpátky, tak máš 480 nejdelší z našich tam. To už je no, na 13. autobusovou dopravou. Děkujeme za pochopení. Pojde hned, teď
Ne, až 16. No. Bude mi vytvrdnout. Vážení cestující, vlak zde již dokončí, prosíme, přestupte na náhradní autobusovou dopravu. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, vlak zde již dokončí, prosíme, přestupte na náhradní autobusovou dopravu. Děkujeme za pochopení.